Ahoj, zdraví vás Trail Hunter. Dneska si ukážeme, jak na horském kole přejít na bezdušový provoz. Vyhodit duše z kol a nahradit je tmelem přináší řadu výhod, samozřejmě v čele s eliminací defektů. A pokud jezdíte na kole častěji, tak se vám bezdušový provoz bezesporu vyplatí. A teď si ukážeme, že to není až tak nic složitého. Předně je dobré se ujistit, že máte rávky a pláště na bezdušový provoz určené. Bude to na nich napsáno. Těsnící tmel pak nebude mít tendence pronikat ven a plášť zpátky rávku nesklouzne ani při velkém namáhání. Kolo vyfoukněte, duši vyhoďte ven a sundejte plášť. Následovat bude příprava rávku. Rávky je nutné mít před montáží utěsněné, aby vzduch a tmel nemohly utíkat dírkami pro niple. K tomu slouží těsnící páska. V mém případě už je na rávku aplikovaná takto rovnou z výroby, ale snadno ji aplikujete i sami. Ukážeme si to na jiném rávku, kde páska ještě není. Nejprve ráfek pečlivě očistěte a odmastěte. Pásku na ráfek pořiďte v šířce, která odpovídá vnitřní šířce rávku, tak je to ideální. Ale pokud máte uprostřed větší prohlubeň, dá se použít i užší páska a aplikovat ji jen ve střední části. Pásku začněte lepit přibližně 10 cm před dírou na ventilek a pokračujte po celém obvodu kola. Průběžně pásku přitlačujte, ať dobře přilne. V místě ventilku nechte dvě vrstvy a pásku ustřihněte až zase 10 cm za dírou. Následně můžete udělat pro ventilek díru. Raději k tomu nepoužívejte nůž, ať pásku nenatrhnete. Chce to spíš něco s kulatým hrotem. Do díry následně můžete vložit ventilek a ráfek je připraven. Zpět ale k rávku mého kola, který už je páskou opatřen z výroby. Ventilek zde ale chybí a tak ho musím nasadit. Ventilek si vybírejte tak, aby byl dostatečně dlouhý pro váš ráfek a magoři jako já můžou řešit i barvu, aby ladila s kolem. Dotahujte silou ale pouze svých prstů, nepoužívejte na dotahovací kroužek ventilku kleště. K ventilkům vždy dostanete i nástroj na povolení vnitřní části, kterou nyní vyšroubuju a dám stranou, protože teď nebude chvíli potřeba. V dalším kroku nasadíme plášť jednou stranou na ráfek. Pokud máte plášť ráfek už z výroby připravený na bezdušový provoz, nemusíte pochopitelně plášť sundávat úplně celý. Duši lze vyjmout a bezdušový ventilek nasadit i v tomto stavu. Následně můžete začít nasazovat i druhou patku pláště. V tomto okamžiku už můžete nalít tmel do pláště a zacvaknout ho. Je to rychlejší, ale s rizikem, že se vám tmel při nasazování pláště vylije nebo se jim potřísníte. Já proto volím bezpečnější způsob aplikace tmelu přes ventilek a plášť tedy nasadím zatím na sucho. Teďka musím ten plášť usadit v patkách, no a k tomu bude potřeba nějaký prudký ráz vzduchu. Právě proto jsem také oddělával ten ventilek a nechávám tady plnou díru, aby tam byl plný přívod vzduchu. No a proč? To je jasné. Teď tam nemáme duši, takže kdybych ho začal teďka pumpovat, tak to samozřejmě tady těmi mezerami začne unikat. Ale když tam dáme prudký ráz vzduchu, tak se to najednou tak jako nafoukne, zapadnou patky a už to bude držet. Jo, takže je potřeba prudký ráz a to můžete zkusit třeba běžnou dílenskou pumpou, že prostě budete tam na tu plnou díru rychle pumpovat a občas to stačí. Jo, fakt to můžete zkusit. Pro jistotu můžete mít v záloze bombičky a lupnout tam, jo, bombičku, většinou ta jedna vystačí, aby to prostě aspoň na jedné straně zapadlo a pak už se to dá když tak dopumpovat normální pumpou. No a já jsem si pořídil booster, což se napěchuje vzduchem a pak se tam lupne celý najednou. No a ideálním řešením je pochopitelně také kompresor. Před nasazováním plášťů je dobré vzít trochu vody a mýdlo a houbičkou mýdlovou vodu aplikovat na bočnice, respektive patky pláště. Snadněji pak vklouznou do rávku. K nahození si pomůžu boostrem, což je tlaková nádoba, která se připojuje mezi pumpu a kolo. Stojí 1000 korun, ale dá se vyrobit i po domácku z PET flašky, no a některé pokročilé pumpy na bezduše mají už booster dokonce integrovaný. Nejprve booster napumpuju a následně stlačený vzduch pustím najednou do pláště. Rychlý tlak vzduchu způsobí, že se pláště roztáhne a patky zapadnou. Postupně dopumpujte na tlak, který pláště dovolují a tím si patky sednou.
Jak patky zapadají, dělá to občas hlasité rány. Nelekněte se, je to úplně normální. A jak je nafouknuto, plášť už by měl v tu chvíli docela dobře těsnit. Slyšitelné úniky jsou ale možné, tyto drobnosti pak zacelí tmel. Vzduch teď každopádně vypustíme a vrhneme se do aplikace tmelu. Tmel před aplikací důkladně promíchejte. Kolik ho budete potřebovat, najdete vždy napsané na obalu. V tomto případě tu mám 29-palcové horské kolo s širšími plášti, tak tam naliju přibližně 120 ml. Natáhnu tedy požadované množství tmelu do aplikátoru a přes ventilek ho naliju dovnitř. Připomínám, že uvnitř ventilku nemáme vnitřní vložku. Sem tam nějaká kapka může ukápnout, ale žádné velké škody při tomto způsobu aplikace nehrozí. No a jakmile je tmel uvnitř, tak vložte do ventilku vnitřní část a dotáhněte. Následně můžeme začít pumpovat. Tentokrát už vám bude stačit běžná pumpa, protože patky už jsou usazeny z předchozího nahazování. Napumpujte na 2 až 3 atmosféry a následně začněte kolo všelijak natáčet, aby se tmel dostal do každého zákoutí. Obzvlášť u tenkostěných plášťů se může stát, že vám bude vzduch mírně unikat i přes bočnice. Doporučuji proto kolo položit na pár hodin na plocho a poté obrátit na druhou stranu. Teď ještě radši zopakuju, co budete potřebovat k přechodu na bezdušový provoz. Předně tedy nějaký tmel, ideálně aspoň 250 ml, ať máte rezervu. Pro čistou aplikaci se dále hodí pořídit aplikátor, ale bez něj se dá obejít. Rozhodně ale budete potřebovat ventilky a pokud nemáte zatěsněné rávky už z výroby, tak těsnicí pásku. Z nářadí to chce montpáky, montážní pumpu a hodí se mít v záloze booster, kompresor nebo aspoň bombičku. A nezapomeňte si nachystat také trochu vody s mýdlem. Tak a to je celé. V principu není nahození bezdušových plášťů nic moc složitýho, ale je tam pár věcí, které se můžou pokazit a zpravidla se taky pokazí. Může to být hned na začátku, pokud máte nové kolo, které je už vybaveno plášti na bezdušový provoz a také rávky jsou tomuto přizpůsobeny, tak ty pláště jsou takové tuší, jo, i ty patky jsou tomu přizpůsobené a všechno to drží tak jako dobře pohromadě. Takže se můžete zaseknout hnedka na začátku, že vám ten plášť nepůjde sundat z rávku a proto doporučuji, pokud máte nový kolo, hnedka si na něm vyzkoušejte, jestli sundáte plášť z rávku, ať už budete jezdit s dušema nebo bez, protože pokud vás potom potká defekt z duší, tak budete dost jako zápasit s tím, abyste ten plášť sundali pak někde v terénu. Zkuste si to nejdřív doma. A je fakt, že třeba i v tomhletom případě tady toho blizárda to nešlo zas až tak úplně třeba hladce, jak na nějakých obyčejnějších pláštích, protože tady máme přeci jenom už trochu kvalitnější a v tom bezdušovém provedení. Takže pozor na to, pokud byste s tím nějak moc zápasili, tak ty patky potřete tou mýdlovou vodou a ať to prostě sklouzne přes tu hranu rávku a půjde to. A když by to přesto nešlo, tak můžete zkusit třeba ten plášť nahřát, on se potom stane trochu podajnější a půjde to. Ono to vždycky někdy nějak jako půjde, jo. A když to párkrát jako sundáte, nandáte, tak se přeci jenom tak nějak trochu vytáhá, taky získáte trochu grif a už to potom půjde daleko snadněji. Další problém, co může nastat, je únik vzduchu. Když to prostě nahodíte, tak třeba hnedka z počátku budete slyšet, že z toho uniká vzduch a že ten tmel nemá na to to zacelit, že to prostě pořád uniká, i když se snažíte s tím různě štěrchat a ten tmel tam dostat. Tak v tom případě je jako dobrý zjistit, odkud to jde a nejčastěji je to teda přes ráfek, že je tam nějak špatně usazená ta páska nebo to jde třeba kolem ventilku, takže zkontrolujte nejdřív ventilek, zkuste s ním trochu pohnout, snažte se to mlíko dostat k němu, dotáhnout a nějak se to třeba občas jako chytne, když ne, no tak to musíte sundat, znova přepáskovat, znova usadit ventilek a být přitom pečlivější, aby to prostě jako těsnilo. Zřídka ale taky se může stávat, že vám prostě ten vzduch bude unikat skrz bláště. V takovém případě to jsou většinou takové menší úniky vzduchu, kdy před každou výjížďkou zjistíte, že to máte nějaký měkký. To je dobré proto nechat ty kola, když do nich poprvé napustíte tmel, jo, nechat v té horizontální poloze aspoň pár hodin tak, potom na druhou stranu, aby se důkladně zacelili veškeré mikroskopické nějaké
jo, ty ne trhlinky, ale prostě jako je pory v tom, v těch bočnicích, kudy ten vzduch může unikat. Obzvlášť, když máte tenkostěné pláště, může se stát a potom je to otrava, když to musíte furt dofukovat. Jo. Takže to jsou uniky vzduchu, dá se to eliminovat, ale občas je to takový oprus toho hledat, jo, nebo se to na poprvé nepodaří zatěsnit, tak člověk vychrlí pár zprostých slov, dá se do toho znova, pak se mu to nepovede zase. Jo, tak je to občas takový jako náročnější. No a co se taky může stát, že vám prostě nepůjde nahodit ten plášť, aby se usadil do patek, jo. No a to se teď stalo i mně. Já jsem vám tohleto video natáčel na předním kole, kde to prostě šlo, jo, však jste viděli, celkem pohoda, žádný zásek, opravdu i ty střihy jako nejsou žádný takový falešný, prostě to šlo docela hravě. No ale pak jsem si řekl, dobrý, tak rovnou nahodí mi to zadní, to bude rychlovka, už bez kamery, ježišmarja, laláč na 10 minut. No a ono, hele, ten plášť je opravdu jako tuhej, to je ten trailboss od VTBčka s vystuženýma bočnicema proti průrazu, s tvrdý gumy a teda tomu se nechtělo do těch patek. Jo, takže pokud se vám tohleto stane, že budete mít taky nějaký tuší plášť, tak postupujte následovně. Nejdřív to opravdu pečlivě namatlejte tou mýdlovou vodou, ať to klouže opravdu na každém místečku. Zkuste to nahodit, jestli se to teda chytne. No, v mém případě se to nechytlo. Takže jsem pak přistoupil k nahřívání toho pláště, aby se stal podajnějším. A protože měl ještě jakou tendenci se tak jako kroutit směrem dovnitř toho rávku, jak jsem mu to jako roztahoval, nahříval nad přímo topem, tak jako aby byl po celém obvodě pěkně takový vláčnější, podajnější. Pak jsem ho namydlil, pak jsem booster totálně natlakoval, prdnu to tam, no a ono nic zase, jako jo, tak jak jsem pak už byl trošku zoufalej, říkám si, tak nic, jdu tam nahodit duší, jo, to je taky docela fígl, že můžete zase jako vyndat ventilek, narvat tam duši, nafouknete to duší, ta prostě jako to nakonec nějak roztáhne, usadí se patky, necháte tam jednu stranu jako usazenou, jednu patku teda musíte sundat, abyste mohli vyndat duši, dáte tam ventilek. No a potom už nahazujete jenom jednu stranu, že jo? Takže jsem nahazoval jenom jednu stranu, říkám si, to už bude brnkačka, namydlím, nahřeju, naplním booster úplně na max, prdnu to tam a nic, no. Já jsem pak jako nevěděl, jo? Takže může se to stát a pak jsou ještě další možnosti, co se dá dělat. Já jsem třeba se ještě večer vydal pak na benzinku, že tam je kompresor přece jenom, že jo, a že to tam jako fouknu. A je ale fakt, že na benzinkách máte autoventilek, na moderních kolech jsou že jo, ty galuskové ventilky a ta redukce, která na to existuje, tak je z autoventilku na ten přímo ventilek, na ten vnitřek. Takže když bych to tam chtěl pustit na plnou díru, potřeboval bych jinou redukci, která, jako, kterou nemám. Teda, jo? Takže ani si myslím, nějak běžně neprodává, musel bych si asi nějak vyrobit. Takže zkusil jsem to s tou redukcí na autopumpě, jo? Ale prostě nešlo to. Ten tlak vzduchu tam sice byl, ale šel uškrcený přes ten vnitřek toho ventilku a nebyl tam ten potřebný ráz, takže jsem neuspěl ani tam. A tak jsem nakonec dopadl tak, že jsem šel do cykloservisu tady za Laďou, který má šikovný zkušený ruce, ale hlavně taky kompresor, takže pak už to šlo celkem v pohodě, ale prostě i to se může stát. Takže jestli budete mít problémy, já jsem to vyřešil tady v Kůlu, v Pozořicích, ale vy můžete samozřejmě kdekoliv jinde, protože v servisech jsou na to nachystaný a je fakt, že tenhle ten plášť je hodně takový extrémní, tuhej a požaduje ten tlakový ráz opravdu silnej a takový trvalejší, aby se dal ještě usměrnit ten plášť a ta patka tam opravdu zapadla. Jo, stát se může. No ano, může se to stát, že prostě já takhle skončím v cykloservisu, kde jsou na to připravení, takže jo, když tak se dá takhle spolehnout, je fakt, že je to poprvé, co se mi stalo, že jsem nenahodil plášť a tohle je opravdu trošku taková výjimka, protože těch plášťů jsem nahodil hodně, všechny šly, takové ty běžnější, to je úplná brnkačka, to jde prostě hned na poprvé, málem i bez toho boostru, ale je fakt, že tady tohleto už je hodně taková vystužená věc a fakt jako bez toho kompresoru to prostě nešlo. Jo, kompresor, velký objem, plná díra a ještě přitom je potřeba to trošku usměrňovat rukama, aby to tam prostě zapadlo.
Hele, jako stát se to může, je dobrý o tom vědět, takže o tom vím teďka už i já, že se to může stát, víte o tom vy a můžete s tím počítat. Každopádně je to taky důvod, proč neliju přímo to mlíko do toho pootevřeného pláště, takový ten rychlejší způsob, protože představte si, jo, mít teďka ještě tam nalitý mlíko a nechtělo by se to chytnout do těch patek, jo, takže proto radši volím ten způsob s tím injektorem. Ale je fakt, že jsem nezmínil ještě jednu takovou věc, že se ty tmely prodávají často v takhle v lahvičkách, jo, s tím průměrem, tak aby se to dalo rovnou nalít do toho ventilku, takže tohle to úplně nepotřebujete, jenže toto stojí pár peněz, máte tam rovnou odměrku a takováhle velká stříkačka se vám pak bude hodit, až to budete zase vytahovat zpátky to mlíko, abyste zjistili, kolik toho tam máte, kolik máte dolít, nebo když budete vyměňovat, jo. Takže proto taková ta bezpečnější cesta. No a jinak, co se týče vlastností a tak, no prostě má to svý výhody, eliminujou se defekty, jsou tam lepší jízdní vlastnosti, těch výhod je tam víc. Samozřejmě nevýhoda je to, že je s tím takovejhle ten oprus, že se tam můžou stát některé ty problémy, že ta průběžná údržba taky je jako potřeba, jo, tomu trošku víc věnovat než těm duším. A je to takové jako dilema. Jo. A jak jsem se rozhodl, že o tom natočím ještě samostatný video, takový souboj duše versus bezduše. Takže dneska už víte, jak ty bezduše nahodit a příště si řekneme, proč to vlastně dělat. Tak se budu těšit zase na viděnou. Ahoj!